Dobrý večer, dobrý večer. Hezký páteční večer, že ho je pátek, my to natáčíme v pátek. Minule se říkal hezký páteční večer, ale všichni není pátek, je debil, nebo je pátek. Přátelé, po druhé ze Směřic. Směřice, kaple zjevení páně, směřické svátky hudby, pamatuju si to dobře? Jaroslav Svěcený, Tady jsem byl právě na jeho vystoupení a minulý týden už jsme tady natáčeli. Byl tady Saša Rašilov, byl tady Vlastimil Harapes, byl tady Marcel Bendik a taky Marta Kolesová, ročník 1923. Dneska jsem si vzal kšandy, protože to furt tahám a teď jsem šel a kolega zvukar se na mě podíval, já jsem šel, ještě jsem se z těch najíst rychle a on říká, ty vypadáš, jak když jdeš na Oktoberfest. <těk> nevím, co mi těm chtěl říct. Dnes přijde puberťačka, protože ona, já vím, kolik je, <těk> ale ona nevypadá ani na, já nevím, jak to dělá, co jí. Takže ona je nejmladší legenda, která přichází jako první. Vždycky ty lidi jsou podstatně starší. Takže dnes přichází puberťačka Michaela Dolinová. Dobrý den. Ty seš brouček. No ne, ale... Tak jako... Co děláš? Nic, no, nedělá... no tak jako... Neříkaj, nedělám nic. Ne... no, hraju tenis. No. A málo večeřím. Teď jsem si dala ale housku se sýrem a se salámem, kterou jste tam připravili, protože jsem měla hlad. Ale ne, hlavně, víš, Tomáši, my máme to tělo jako výrobní nástroj, a. tak se o něj musíme prostě starat, no. A to jsme rádi, posaď <laughs> <jsme rádi>, se. Ne, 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 moc si nás nepotěšel. Michal, tady ke je <laughs> úplně nejblíž. Tome, ty ještě k těm dám, jo, protože nos je, protože to je jedna z málo věcí, že to máš jakoby vertikálně, rozumíš? A to zužuje. To je v pořádku, jako já bych je nosila, jsou skvělý. No hlavně, že ty máš taky vertikální halenku, nevím no, na co zrovna no, teda. Ja, tady mám hory, tady mám vertikálně, Aha, to, to prostě je. ale sluší ti to. Pověz mi jednu věc, protože ty, i když na to nevypadáš, tak seš několik desetiletí už součástí ty branže. A e, pořád se děje, že někdo odchází, přichází někdo novej, mhm. ale... I, je to tak, že už to vnímáš jako takovou rutinu, nebo jsou lidi, po kterých je ti opravdu smutno? Uh, teď se mi to stalo naposledy u... Umrtí Jany Šulcové. Víš, s těma lidma musíš hrát, musíš je znát. Ale už spoustu jiných kolegů jsem tohle neměla, protože třeba byly ode mě věkově dál a tam jsem si říkala, tak to tak nějak už ten život takhle chodí, ale najednou u té Jany Šulcové, <laughs> s kterou jsem hrála pět let, jednu komedii, která byla báječná, a když je někdo veselý a vtipný, tak nějak schází těm lidem víc, než když je někdo takové zamračený. Já nemusí být vůbec zlej, ale prostě spíš třeba introvert a tak, tak schází ti víc ten, ten, extrovert samozřejmě. A u té Jany, když měla pohřeb, ten celý uváděl Aleš Cibulka, což je takové nezvykle, a on to celý pojel, takže to bude i taková malá show, protože Jana byla hrozně vtipný člověk, jo. jo velmi vtipný. Takže jsme, oni si říkali, jako rodina přece neuděláme smutný pohřeb. Uváděl to Cibulka a ten hned na začátek řekl, přátelé, já jenom proč jsme se sešli až ve čtyři odpoledne, protože ještě byl jeden termín v devět, od, 9 ráno. Ale když jsem to řekl eh, Roze, dceři, tak ona říkala, v 9 ráno to by máma v životě nevstala. <laughs> no, a bylo. A tímto takhle to vlastně celý ten, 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 obřad šel a bylo to strašně vlastně hezký a příjemný a hezky jsme zavzpomínali. No a teď vlastně to byl ten ládě a já se obávám, že teď už to bude čím dál tím víc, že mi bude odcházet spoustu lidí, které já znám a kterým mě jsou věkově blíž a budou ještě blíž a blíž a až úplně nejblíž a tam si myslím, myslím, že to bude smutnější a smutnější. No, ale zatím jsou a zatím... Jsem rád, no. že jsme začali takhle. Přesně tak, ale zatím jako se raduju. Vlastně já už se raduju i z každého člověka a kolegy, kterého mám kolem sebe. Vlastně děkuji za každý den. Jako člověk si opravdu si to má užívat. Není to kliše. Není to kliše ne. vůbec. Ne. No, já si myslím, že to tak je, že, že ona se to hrozně jednoduše říká. Mm -hmm. Ale když si to nastavíš tak, že mm -hmm. na každým tom dní hledáš něco hezkého, mm -hmm. tak to funguje. Mm -hmm. Já to mám jednoduchý. Ano. Já každý den ochutnám něco nového, něco hezkého. Mm -hmm. A mám kvůli tomu ten den hezčí, ale nevím, co ty ochutnáš za den. Teda. <laughs> Hele, já, mám, já mám třeba. Ne, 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 já to třeba mám, já mám maminku, e, který je 86 let, je to taková, je to bývalá lékařka oční, e, taky mi dělala oči, když si mi upravovala. Teď ti dělala oči? Ne, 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 asi před pěti jo, lety. Jo. No a i tak to je dobrý. M, m, dobrý, no je tak dobrý, ještě ale budu pak, když se jít nějakou upravičku, ale to je jedno, aby jako měl ten pohled hezký, ale <hým> ona pořád sleduje hrozně politiku a pořád mi nosí nějaký články, mi vystřihuje a říká, podívej, co zase napsali a takhle, takže já jsem tak edukovaná díky <hým> ní, ale ona je... Tam já si uvědomuju, to každodenní radost zní, jako jo, že funguje, jak funguje a tak jsem za to, třeba za ní jsem strašně ráda. A jsou, byly... jo. Oslý můstek na ty rodiče, uh -huh. ta maminka s tím tatínkem byly, nebo Teď mluvíš u mamince, byli to ti, kteří byli u toho tvýho začátku? No vlastně jenom maminka, protože já jsem nikdy se svým otcem nevyrůstala. Já jsem ani ho nikdy neviděla. A, a víš, kdo to, to byl? Jo, Výmodulce. Známe to, ho. No, to vyšlo, dokonce asi před týdnem, ne před měsícem, to vyšlo někde v Aha, v Blesku, že se, že se objevil můj otec, ale on se, on se neobjevil, On já jsem o něm jenom někde mluvila v nějakém rozhovoru a, <coughs> a tak se to zase dostalo, samozřejmě oni si vždycky vemou ten headline, že jo, jako prdnou to tam, ale to byla taková láska mý maminky ještě za dob studií v Olomouci, když studovala, tak tam se seznámila s tatínkem, který vlastně byl jako bolivijský student medicíny e, a tady si to odstudovala, pak se zvradil do Bolivie a maminka si ho nechtěla vzít, a protože se bála tam odjet, protože nevěděla, jeli byste do Bolivie v 65. roce, asi málo kdo z vás, jo, těch nevěděl. No a oni se nějak nepohodli, protože on to vzal velmi osobně a on odjel. A přestože teda věděl, že jsem na cestě a že jsem se narodila, tak vlastně o mě nějak nikdy neprovil nějaký větší zájem a moje maminka byla natolik hrdá, že mě nenapsala ani do rodního listu, takže já jsem vlastně úplně jako, já nemám vůbec obce, jako jo, mm -hmm. ale Dolinová je chytrá. No je. Jo. Když mě bylo 26 let, tak jsem si říkala, tohle není prostě možný. Prostě zajímá vás to, jaký, kdo to byl, jak ten člověk vypadá, jako protože moje maminka jako vždycky tak mlžila, nic mi moc extra neříkala, ona byla tomhle to... velmi introvertní, Aha. jo, ale já jsem věděla nevěděla jsem, kdy tady studoval, tak jsem si že šla na bolivijský nebo zastupitelství tady na Václavák, když mě bylo těch 26, to bylo ještě to bylo ještě před revolucí a tam jsem zešla, zazvonila a řekla jsem prostě anglicky, kdo jsem, co jsem a co chci s panem tím zástup, nebyl to velký konzul, konzul. A on se tak na mě díval a říkal, no, kdybyste byla modrooká blondýna, tak bych vám to nesežral, ale jak tak na vás koukám, no, Víte co, dejte mi měsíc a já vám zjistím adresu. Ale musíte mi slíbit, že po něm nic nebudete chtít. A já jsem říkal, ne, ne, to mi to fakt jenom zajímalo, tak už jsem prožila ten život bez něj, že jo, tak mě zajímá tě to, že jo. Jak no, je, vypadá je, ježiš. A skutečně za měsíc mi přistála adresa, tak já jsem mu napsala klinika neurologická v Lapazu, rozumíš, tohle jsem, poslala jsem fotky a takhle a čekala jsem, že mi asi neodpoví, ale odpověděl mi, asi za měsíc mi odpověděl, že jako je potěšen, že jsem se ozvala a tak a vezli, vedli jsme, poslal mi fotky svých čtyř dětí. To je hodné, jako, to, to je, hodný, to je, hodný, to je moc hodné. Já mám prostě čtyři sourozence. A k ním dodal my... větu, o ně se starám. <laughs> jo, takže jako nebylo to, bylo to, nebylo to úplně vyloženě zamítavý, ale jako vlastně po té, co jsme si vyměnili pak asi tak šest dopisů, vlastně už ta naše korespondence ustala a já už... Jo, pak jsem si ho ještě našla na Facebooku. To je docela zajímavý, tam fakt dohledáte skoro každý, jo? A ještě chvilinku jsme si tak jako psali, ale on vlastně už asi byl starý, tak Takže mojí mamince 86 a on byl o pár let starší, tak já vlastně nevím, jestli on ještě vlastně vůbec je. Ale já už se to vlastně nedovím, protože i když jsem reagovala třeba na Facebook a ptala jsem se, jak se máš a takhle, tak vlastně už mi nikdo neodpověděl. No, takže vlastně nevím. No a jsi s tím poznamená, myslíš, že jsi bez toho taťku... Teď víš úplně že, na rovinu. Víš, že ne, ne, ale je pravda, že se mi jistou dobu Třeba líbili muži, kteří byli o hodně starší. Tam, tam, tam si člověk opravdu něco kompenzuje. Já, jako pro mě stejně starý kluk byl úplně, to nebyl partner. Já jsem najednou fakt potřebovala někoho hodně zkušeného, staršího, mm, vážného, takového, víš, jakoby, který, který mě nějak povede, protože skutečně jsem hledala pomyslně někde toho otce, ale tak teď už jsem v manželství, kde je můj muž pouze o 6 let starší, tak to je dobrý. No to je mladičkej. To je mladý, To je mladičkej, pan doktor. <laughs> jo, jo. No a co ti dává pan doktor? Hmm. Je to výrazná osobnost, velmi výrazný český v podstatě právník soudce. No soudce. Soudce, soudce velký, soudce, slavný no, český soudce. soudce. Co ti, co ti každodenní? diskuze s ním přináší. On se se mnou nebaví. Aha, no tak to je milý. Ne, ne, ne. To. On ne. je vykecaný od soudu, tak co bys s tebou vykládal? Uh, takhle, jako jsou, jsou chvíle, kdy si povídáme. Jako to, já jsem za to strašně vděčná. Ne každý mužský si takhle povídá, že jo. Jako m, povídáme si, mě zajímají třeba ty věci, které on soudí, který má na stole, jak se říká. Ale on dělá vlastně ten trest. To znamená, on dělá takový ty vraždy, loupeže, no, nic hezkého nedělá, pan doktor. No nic, ale říká, že třeba je to daleko zábavnější, než by dělal nějaký kauzy ty ekonomický a tyhle ty jakoby, záležitosti, co týká smluv a takhle. Říká, že to je celkem nuda, ale tohle to jsou lidský veliký příběhy a říká, že je to šíleně zajímavý. No takže, hele, i co jsem se já s ním jako třeba naučila je, nebo na co jsem si musela zvyknout, takhle. On mi moc nevěří jo, je to. Já třeba přijdu s tím, že představ si ta moje kamarádka, hele, ona má příšernýho muže, on ji tak týrá, Jo, to, to, je, to je příšerný. ona se asi bude rozvádět nebo tak. A, a, on mlčí, Honza. A já říkám, no hele, no Hanci se děje strašný příkoří. Ten její muž je příšeně agresivní a tak dále, a tak dále. A on mlčí. A říkám, to to, jako, to to nepřijde divným. Říkal, já se k tomu nemohu vyjadřovat, já jsem nevyslechl druhou stranu. Ale to máte se vším. Se vším, co já řeknu něco, nějakou novinku nebo něco, co on neví, tak on to zvažuje, pak si to jako googlí, jestli je to opravdu tak. On říkal, víš, já to mám v popisu práce, já nesmím těm lidem věřit. A nebo musím vyslechnout druhou stranu, e, poskládat to z těch důkazů a pak teprve si to jakoby uceleně můžu objektivně rozhodovat. Takže to je jakoby těžký přijít, s ním, přijít za ním s něčím novým, víš, tak jako musí, on to všechno dělí dvěma, to co no já říkám. Imponoval? Tak on Is... je vysoký. <laughs> Já vím, někdo je široký, někdo je vysoký, nedá se nic dělat. Nevím, no. Taky jsi mohla vyfosovat bystro zrakýho. Tak. Ta, dobře, tak je vysoký. A moudrej, chytřej, chytrej, zábavný. No to je klíčový, že to je klíčový, uh -huh. řekni. ale pozor, on není žádný, jako já, když ho třeba vemu jakoby na nějakou premiéru, tak nemá rád novináře a tyhle. On říkal, víš, já si to nemůžu dovolit. Já nejsem obhájce, já nejsem advokát, který si potřebuje dělat klientelu a potřebuje, vysílat ven. Já jsem soudce, o mě nesmí nikdo vlastně nic vědět. jsem vlastně tajná osoba, když já si musím zachovávat jaksi no, ale... svoji objektivitu. Takže to, že on si něco začal zhryt, to jakoby, to byl velký nerozum z jeho strany. No, já si no. to myslím. No, je to je to prostě šílené spojení. Já jsem si to tak jako nedokázala představit, ale jak jsem poznávala ten jeho svět, který musí být opravdu velice anonymní, skutečně anonymní, tak, tak, tak jsem vlastně si říkala, on se úplně zbláznil, že že jako by si se mnou vlastně něco začal, nebo jako no jak se mnou začal kamarádit, jo? protože jako to je, to je neskutečný. A tak on je taky v tom v svým oboru, je to celebrita, to jako je za tak... to je slavný soudce, to no... zase ne, ne? No a jak to, za... jako, on je teda, ty jsi jeho třetí manželka. Takže ano. je to tak, takže ano. už, je, už to něco vyzkoušel, co od života ano. chce. Ano. A... To už má vyskoušený, co se mu líbí, co se mu nelíbí. A ty se mu líbíš, ale kdy, kdy to jako. Co se stalo? že že Protože ty to popisuješ velmi dobře. Jsou si herečku jen tak. jako. ne, ne. My jsme se, my jsme se potkali, říkáte něco, Baby Box, říká vám to něco, to je. Ne, takhle brzo jste tak, se potkali. Ne. Vy. <laughs> a, a, ne, ne, ne. On vlastně nějak právně zastřešoval, když ten celý, když Ludvík Hes ten Baby Box vlastně rozbíjel, tak potřeboval, aby to právě bylo všechno dokonale ošetřený, protože to byl veliký boj například s ministerem sociálních věcí. To bys nevěřil, Člověk má já, pocit, já mám že má pocit, že sociální službu, já ano. jsem ředitel sociální služby. Člověk by řekl, že tahle věc bude přece automaticky pozitivně. Ne, to, to byly takový boje. No a já jsem tehdy dělala na v televizi Nova, eh, Snídaní s Novou. A tam mě ten Zdeněk, eh, Zdeněk, Ludvík Hes oslovil, jestli bych nemohla vlastně jim dělat takovou tvář. Patronku. To znamená, jako že bych je i do té snídaně znovu, abych jako by si o této problematice, abychom si popovídali a tak, což mě mně to přišlo, že to je skvělý nápad, že to je úžasný, takže jsem si toho Zdenka tam, Zdenka, proč pořád říkám Zdeněk Hes, <coughs> Ludvík nevím, Hes, nevím, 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 Ludvík Hes, proč já znám ještě jednoho herce Zdenka Hese a a tam jsme se vlastně s tím Honzou viděli jakoby pracovně. Já jsem tam byla tváří toho babyboxu a on vlastně to jaksi právně, jak si zastřešoval nebo dělal takovýho poradce, aby to všechno bylo v pořádku. A tam jsme se viděli a vlastně pak jsme se za dva roky neviděli. Ono to bylo, že ono to nebylo jako najednou. Ha, to jsme se tak jakoby občas viděli, neviděli a... A pak to bylo vzalo. rychlej, oh, rychlej konec. No ale hezky vypadá. To začátek, to byl Vypadáš <laughs> rychlej, konec, rychlej. ale vypadáš Aha. šťastně. Jo. A ty teda jo. obecně vypadáš, co tě znám, šťastně. Jo, to. Slyš, no, no, nebo my, maximálně jsem tě nepotkal mh, nikde, kde by to nebylo mh, mh, mh. tak. Ale hodně lidí tě má zaškatulkovanou i díky té nově jako. Uh, jako uh, Dejme tomu moderátorku no, nebo moderátorku, počasí. A počasí. A takhle, no, ale... Začali jsme v roce 94, já jsem to dělala 10 let a ta televize byla ve své době opravdu neskutečně sledovaná. Že jo? Pamatujete si, Železný, jak pořád ukazoval ty koláče sledovanosti, že jo? ta nova na sebe jako nabalila neskutečně. To byl takový odliv diváků z české televize, protože ta, byla sice ta premiéra nebo prima, ale ta moc nejela. Ještě určitě Přišla Nova. Byla. Byla premiéra. B ale nebyla dřív než nova. Byla. Ne, Nova byla první komerční televize. Premiéra, premiéra byla dřív než Nova, ale nebyla moc úspěšná. pojď se vsadit o 500. Tak o já se ještě pořád vsadit. Ne ne ne, já, ne, já ti to ušetřím. Neskutečně to tak je, ale Nova opravdu toto to, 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 převálcovala naprosto všechno. No naprosto. A vlastně všichni moderátoři, kteří tam byli, nejenom moderátoři hlavních zpráv, ale i moderátoři ze sociální sféry, nebo počasí, nebo ta, nebo jsme byli najednou celebrity. Ty, a ten Železný to taky, jakoby velice podporoval. Ale on to chtěl, podporoval a ano. udělal z vás tváře. Ale ty nebyla, A ty jsi byla herečka, ty jsi původní vystudovaná no, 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 jenom, herečka. Že, jenom, tak co tě vedlo ano, jako k tomu, mh. že jsi řekla, hele, jdu do toho a budu moderátorka, protože já si fakt myslím, že jsi začala tím počasím, mh. jo ale to už si za sebou měla, já nevím, chlapci a chlapy, seriály, filmy. Ale to, filmy. to bylo e, Tomáši e, před revolucí. A najednou spousta herců po revoluci nemělo práci najednou přišli úplně jiní lidi do těch televizí, dramaturgové televizní, byli úplně noví, e, najednou se začaly obsazovat úplně jiní lidi, režiséři, kteří těch televiz, ne, v těch televizích, v televizi české byli, najednou byli všichni v odstavení. Takže my, kteří jsme tam nějaké kontakty jako herci měli, ty naši dramaturgové nebo režiséři, ty najednou byli pryč to jenom snad ten Adamec to přežil, ale jenom protože přišel na novu dělat zábavu, jo. Jinak ten taky byl okamžitě odstavený. Jo, takže najednou spousta lidí herců neměla co hrát, my jako jsme neměli práci. Takže já jsem třeba v té době byla v semaforu, potom jsem začala v tom Karlínském divadle, ale v televizi nic a teď najednou přišla televize s nabídkou, pojďte dělat moderátory a já jsem předtím dělala v, rozhlase, v rádiu, ví. jo, ale spoustu to dělal Honzačenský Dejdar, to bylo tolik herců, kteří najednou, protože najednou spousta rádiových stanic, potřebovali moderátory, tak herci začali moderovat. A takhle přirozeně přecházeli i pak do těch televizí. Jako, já jsem nechtěla dělat moderátorku počasí, říká počasí, vezměte. A oni pak říkali, hele, udělej si tam, musíš, můžeš si tam postavit na hlavu, nám je to jedno, hlavně, aby to bylo zábavné. Takže to jsem si říkal, a proč ne? A takhle, takže vlastně proto to, to počasí, který opravdu těch prvních pět let, co jsme dělali, skutečně bylo zajímavý, zábavný. My jsme tam měli ty tučňáčky a papoušky, ono to tam různě lítalo, jako animovaný, takže to bylo hezký. Pak tam nastoupil šéf zpravodajství Pavel Zuna, ten přišel z České televize a ten řekl, žádný takový blbosti tam dělat nebudete, vezmete si kostýmek a budete hezky ukazovat jenom, jak bude. A to už mě tak nebavilo. Takže ještě pět let jsem to jako vydržela, nebo čtyři, a pak jsem ráda přišla do té snídaně snov. A pak jsem vlastně přišla do ordinace v Ružový zahradě a tam už jsem byla ráda, že se se mě oslavili jako herečku. Ale stejně s tím mám, Tomáši, promiň, promiň že moderátorka, je ukecená. Mně se to, to líbí. Tome, eh, stejně s tím mám pořád problém. Víš, jakoby, e, jakoby v té mý práci, co se týká třeba nějaký televizní práce, nebo tak, tak jsem vlastně zafixovaná ho, pořád jako novácká moderátorka a hrozně těžko pak dostáváš jakoby, jako práci televizní. Ale je to tak, no tak já se zase realizuju v tom, že mám divadelní agenturu a, ano, dělám, ty máš, a velmi, dělám divadlo. Protože ne málo kdo z herců, většina těch herců se nechá nějak, že ho najímat, mm ho -hmm. ale ty, ty to... Ty jedeš vlastně... Ona má svoji vlastní produkční v podstatě agenturu a, a... A jezdí s tebou řada herců spokojených. Mm -hmm. Jezdíte častěji, než pomalu hrajou v národním divadle a fungujete. No tady ve Směřicích jsem byla dvakrát už teď v posledních asi čtyřech letech. I před covidem po covidu. Hráli jsme tady třeba nejstarší řemeslo. Myslím, že před rokem jsme tady. Což byli. je teda výborný. to jste no, dobrá parta. Nejstarší no, řemeslo to je Gajerová, ty, zavacká, Slavíková, Slavíková, švandová, macháčková, všechno dámy prostě. No, to jsou to je skupina bab. to je neskutečný. S váma, abych chtělit v autobuse. A tam se že... vaří, tam by se ti líbilo. My pořád vaříme. Jako reálně? No ne. No tak co byste mi to Máš tam, ne, počkej, no my máme ty recepty a hlavně máme skvělýho technika Michala Urbana, který když někde spíme, tak on sebou veze jídlo a po představení, po té, co, te, co to nazvučí, os, os, nas, nasvítí a pak sklidí, tohle tak nám večer na hotelu ještě vaří. Takže on říká, dámy, ano, ano, můžeš? Dámy, ale můžeš teda, musíš stavět ty kulisy, jako zase jenom to nevadí, to mm. no, já si někoho jako vždycky v tom městě najdu, to za mě udělá ale já ochutnám ten catering. No, takže my tam máme tatarský bifteky, guláše nám dělá, nakládání Tak děkujeme, Míše Dolinové, nevědě... toho... ať, ať, tady, ne neposlím tam Kateřinu Brožovou, hele, to je dobrý. <laughs> takže já uh, moc děkuji, že jsi mm -hmm. přišla. Jednu ještě věc, tam se téměř každýho. Je ještě něco, co bys si chtěla vyzkoušet? Ty máš letos krásný jubileum, když mm -hmm. to na to nevypadá, že mm -hmm. oba, ale je něco, co bys chtěla zkusit? Seš zpěvačka, seš hrečka výborná, moderátorka, producentka. Je ještě něco, co by tě lákalo? Mm, já bych strašně chtěla cestovat strašně moc. Tak dělej, dokud je čas. Já, vím, já mám ty představení za A to ty já už, já už prodávám na rok 25 a to, jako, to si člověk vlastně sám na sebe jako by plete byč. Takže já když řeknu, že bych chtěla cestovat, to znamená, to znamená třeba rok volna. Jenom na to cestování. Tak, si ho měla, tak bych si ho měla udělat. Víš? Fakt mě je 39, Jo, mě je 39 a každý říká, proč už nechcete točit, proč už nechcete tohle, ale já můj sen je opravdu snídat každý den v jiném městě. Aspoň mm -hmm. chvíli. Mm -hmm. Ono je to droga. A vidět to ten, droga. Vidět ten mm -hmm. svět, dokud stojí. Ano. Takže jestli chceš cestovat, tak si dej rok pauzu, ano. dokud vypadáš takhle, ano. dokud ti to takhle chodí. A cestuj. Dobře. Nemusíš začínat Uzbekistánem, ale cestuj. Děkuji, Tome. Michála Dolinová. Děkuji. Děkuji moc. Děkuji. Tak tady do žlutýho. Uh -huh. A budeš tady celou dobu s náma, nevadí? Ano, dobře, to? Ne, nevadí, nevadí. Budeš tady celou dobu s náma a budeš to pozorovat. Ale kdykoliv, kdykoli kdykoliv do toho zasahuj. Ano. Jo, tady vůbec si na nic nehrajem. Tady jsme všichni jak doma. Tak jo. Já, já tady cím. i kolikrát někomu sežeru svačinu z těch lidí, takže klidně jako doma. Přátelé, přijde velmi sympatická, milá mladá dáma, se kterou mě seznámila, Veronika Žilková. A jmenuje se Kateřina Brožová. Dobrý Děkuji. večer, tak vemte Děkuji. místo, máte dobrý kostým, tak. Mám a vy jste se ze služebnic, vy jste odsud. Ano, přesně. Je tak. to tak. Tak to je paní Dolinová, tak Znám. jste sympatičtější Brožová. Děkuji. To Znána. je hro... nebudeme to hrát celý o tom méně. Nebudeme. Ale jenom mi řekněte, jako narazila jste někdy na to, prostě, že ty lidi, jako si říká Ježíš Kateřina Brožová? Často, hodně často. No, já vám za to naleju pití <laughs> Děkuju, přijde. děkuju. <laughs> tak. tak to změníte si to jméno, nebo ne? Ne, nechám se ho, nechám. Ale pak se vdáte. Děkuju. Vdám, ale stejně se ho nechám. Fá. Uh -huh. No, dobře. Tak, jdem na to kdo je Kateřina Brožová ze Směřic? Kateřina Brožová ze Směřic je takový snílek, který si před pár lety řekl, že chce být herečkou a, a snaží se to docílit, no. Ale já vás budu obsazovat jenom kvůli tomu, abychom naštvali tu druhou Brožovou. <laughs> tak to je dobře. To mě je jedno z jakýho důvodu, hlavně, že mě obsadíte. <laughs> dobře. A chce být herečka. Proč? Já jsem jednou byla jako komparzista na Božení Němcový. A když jsem tam přišla, tak se mi tak rozbušilo srdce a tak se mi to líbilo, že jsem si říkala, Jo, tohle je asi ono, protože do té doby se mi nikdy nestalo, že jsem jako se uh, setkala s nějakým povoláním nebo s něčím takovým, kde bych si řekla, jo, tohle chci fakt dělat, tohle se mi líbí, tohle mě baví a já jsem takovej takový blázen v podstatě, že se nevidím, že bych seděla někde u stolu a jako dělala nějaký papírování a, a to herectví je takový různorodý, že, že, si myslím, že se to ke mně hodí. A byla jste fakt na celý filmovací směně? 12 hodin? Nebo jak dlouho jste byla na tom place? My jsme tam byli... Možná díl než 12 hodin. Jo, první den jsme byli 12 hodin a vlastně jsme vůbec nešli na plac. Seděli jsme na takový dřevěný lavici a, a v takových dobových kostýmech. Druhý den nás zavolali znova a tam jsme šli asi tak na tři hodiny na plac A seděli jsme tam v zimě někde na, na dřevu, venku, na toho pole. a toho táboráku. no. toho táboráku hráli s Aničkou. Jo, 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 já už vím. Mm. Na co vás na tom o, očaroval vás ten svět? Nebo vás očarovala ta atmosféra? Nebo jako vidíte dobro v té práci? Nebo že by vás bavila ta práce? Co vás toho očarovalo opravdu? Uh, asi ta práce, spíš ta různorodost na tom, že vlastně jste po každý úplně někdo jiný, že si můžete jako pořád hrát, že nejste ten dospělý člověk, ale pořád se učíte ty role. Není to, že prostě děláte papíry, tady pod něco počítáte, ale vy prostě můžete být kdokoliv si usmyslíte v podstatě. A to jsem vlastně zjistila i v tom divadle, protože hraju v Jaroměřském divadle a tak jsem si, když jsem se hlásila poprvé do divadla, tak to bylo jsem do smyřic, pak jsem se dostala i do Jaroměře, a tam jsem v podstatě zjistila, že, že to je jasný, že, že, že mířím správnou cestou. A co jste za znamení? Kozoroch. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. To, je, to to byl Stalin. No, <laughs> uh, já <laughs> jim nechci nic říct, ale. Ta profe no, co, co říkáš ty začínající herečce, dívce, mladý ženě, která... Kateřino, a vy děláte třeba amatérský divadlo? Jo, to dělám. A to je strašně dobře, že, je. Že, že, jste, že jste v divadle, mm -hmm. jo? Protože jakoby eh, dělat si iluze jenom z natáčecího dne je podle mě málo a to není vlastně, pokud člověk opravdu netočí velice často, to tam se moc nenaučíte. Jo, naučíte se filmové herectví, ale opravdu je důležitý ten základ v tom divadle, takže pokud máte možnost, dělejte to divadlo, dělejte amatérský divadlo. Je fakt, že teda vás musí něco živit, to je pravda. Jo, to s <laughs> jako... tím počítám, to, je no, pravda, to mám, mám Ale já bych třeba doporučila rozhodně eh, přihlásit se někde jako elev, elev to je ten mladý herec, který nemá školu, ale je talentovaný a dokáže dělat vlastně nejdříve malé role v profesionálním divadle a pak se může dostat a těch, těch není málo takovýchto herců, my to kolikrát ani nevíme, kolik je vlastně ze původních elevů Kolik vlastně, takhle začalo lidí. Ano, hmm. protože měli tu touhu o, skutečně hrát. Je jedna pravda a já vám, já radím všem svým studentům ještě jednu věc, hmm. Že vždycky, když někdo zamopří, chce být herec nebo filmař nebo něco a, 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 a jsem s ním, ať už v rámci ambrosiády nebo učím, tak já říkám: zkuste opravdu vystudovat nejdřív něco, co vás opravdu uživí, mm -hmm. jo, a to si nechat jako takový koníček a jít dál. Ale dobře, to se stejně rozhodnete. Co já to tak mám. Rodiče, jako no. na herectví. No, no, no. Dobře, mámku jsem viděl minule, ta tady sedí. Jo, ta tady sedí určitě. Mámka je tady. Jo. A bez rodičů to nikdy nejde. Rodiče, nejde, no. Můj otec ten vždycky, když já sbírám Lego figurky, mm -hmm. či já sbírám Lego figurky, kdybyste mě <laughs> dopaděli, tak Tomáš Magnusek Hurdálkova 147 náchod. Posílejte Lego figurky, se kterými si nehrajete. Mám i Lego figurku Kateřiny Brožové. A teď budu mít druhou. Jsem ráno. Ale teď. Um, a já už jako malý jsem seděl na chalupu, oni šli něco dělat nebo šli koukat na televizi, a já vy, vyšel nahoru s, s malinkým pytlíčkem Lego figurek a hrál jsem si filmy. Mm -hmm. Tady jsem byl chvilku, jsem byl zbojník, chvilku jsem byl Hitler, chvilku jsem byl nevím kdo, a takhle. A táta tady si říkal, prosím tě, to je nesmysl, z toho nikdy nic nebude. Mm -hmm. Dneska těch Lego figurek mám tři tisíce mm -hmm. a furt si každý film divadlo tak si jako předehrávám. Mm -hmm. Jo, i, i, I to, jak to tady dneska vypadá, tak už jsem si předehrával, jak, kdo jak to kde bude sedět. Mm -hmm. Takže to, co začíná teď ve vašem jako velmi mladém věku, mm. je, je hrozně fajn. A ty rodiče, jako fandějí vám? Mamka hodně, ta si myslela, že když jsem byla malá, že budu zpěvačka, což ale já bohužel ten talent na to neměla, takže jsem se dala touhle cestou a teďka ten se pořád myslí asi, že to nemyslím vážně. To... Tak teď už just musíme obsadit, aby se bude sedět v kině, tak teďka řekne, je to no. vážně, protože totiž můj otec si to řekl v tenhle moment. Mm -hmm. Když jo. už seděl v kině, koukal na film, ve kterým Lubomír Lipský, Zita Kabátová, Zindulka, Josef Somr a to, to byl můj první film, mm -hmm. Můj první filmovací den byl s herečkou, která byla od 82 let starší, ze Kabátová. Mm -hmm. A když seděl v tom kině a koukal na to, jak já tam mezi nima lítám, tak řekl: Tak asi jo. <laughs> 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 tak to filmuje. Jo, teďka, teďka je takový přísný, takže dokud neuvidí tu práci, tak určitě se s tím nebude. Což tak... je dobře. Oh. Jo, je dobrý mít někoho, kdo vám fandí a někoho, kdo si dá. Pozor jo, je to na takový to, vyrovnaný, to je pravda. Co teď studujete? Informační management. Počítače, no, ale jsem jako v začátcích, ale teďka. Co to plán... jsem v začátcích? No, že jsem v prváku. No. Já jsem studovala eh, finance, ale to mě nějak moc jako nebralo. A tak jsem šla na informační management a tam už si říkám, že ta budoucnost, když se něco pokazí, tak v tom jako je. Teďka si domluvám kurz IT programování, abych mohla pracovat z domu, abych to mohla skombinovat s tím herectvím. Takže myslím na plán B v tomhle, no, když to nedopadne. Genius to je velmi dobře. Pozvěte nás do směřic. Je, je k, řada kolegů tady, třeba Míša už tady hrála dvakrát. Mm -hmm. Já už jsem tady byl hodněkrát, minulý jsem tady, jsem tady vybíral peníze dokonce, tady, tady, se ke bankomat. Ale pozvěte třeba moje kolegy některý, pozvěte pana Přeučila do směřic. Tak já bych vás ráda pozvala do Směřic, je do města, který se pišní kaplí Zjevení páně. Myslím si, že spousta, spousta lidí jí zná, protože tady v té kapli každým rokem účinkuje Jaroslav Svěcený a to už je osobnost, kterou zná jako větši, velká spousta lidí. A... Směřece jako takový jsou podle mě dost specifický městečko, protože my tady e, máme kolem tři tisíc lidí, myslím, ale máme tady v podstatě dostupný úplně všechno. E, je tady škola, školka, střední škola, dobrý obchod, divadlo a... Bankomat. Bankomat, <laughs> přesně tak. No ne, ale dobrý ten bankomat, bankomat... zachránil život minulý týden tady. No, no. Jo, to... <coughs> Pojďme dál. Co ráda jíte? Sushi. Ale toho musí být hodně, ne? Ty jo, hodně, no, hodně to jako, no. Umíte to, vařit? Umím pít. Vařit moc. A co upečete? Nekoukejte ne. tam, tady jsem Tomík. <laughs> Já peču dorty hodně. Třeba na oslavu, když jdu, tak jeden z mých dárků je většinou dort. To peču ráda. To je takový svůj recept, který nikomu neříkám a všem to strašně chutná. A jaký to je dort? Je to skořicový dort, kde je hodně šlehačky. Ale není tam pařížská, teda to vím, že jste říkal, že máte ráda. Ale já bych vám to s pařížskou klidně udělal, když mě obsadíte. Je, je... <zýk> <zýk> Mrzí mě, že tady jsem vás v podstatě dneska obsadila, pařížskou nevidím teda, jo, no, ale... Tím, <zýk> tak to... příště, Příště, se... no, tak doufám v tom. Restík, já se to píšu. Uh, dobře, dobře, dobře. Je uh ale něco přeci jenom jste jako mladý člověk, žijete v nějaké době, takže dobře, politika, herectví. Zvážníme teďka trošku, je něco, z čeho třeba máte strach, že si říkáte, tyjo, jako, jak tohle může dopadnout, jak tohle může dopadnout? Já se to říkám asi po každý, když něco jdu dělat, jak tohle může dopadnout. Já většinou působím jako pohoda, ale vždycky mi to tam vzadu šrotuje. Jo, co když tohle pokazím, co když se tohle stane, jak dopadnu, já to tady spletu a už nikdo nikdy neobsadí a já řeknu tohle blbě a, a, už se nikdy nikam nedostanu, jo, a, a nebo zkazím zápas na tenis a už trenér nebude chtít, aby co hrála. Co děláte? Tenis ještě hrajete? Tenis hraju a jezdím na koni ještě, no, a, a jezdíte na koni? A to už jenom takový hobby. Ten tenis a... ještě závodně, ale koně. A jako odpočíváte někdy nebo jako co děláte? Jo, teď odpočívám docela dost. Já, totiž jsem si, já jsem se teďka um, zranila koleno, takže teďka nemůžu hrát, tak mám trošku pauzu. No. Ale kuň to je krásný zvířátko. Je. Taky jsem už měla nějaký zranění z toho. Taky? No. taky, no. Dobře, no nevím, jak to všechno stíháte, ale víte, co vám budu přát hlavně? Aby vám zůstala ta zodpovědnost, ten strach z toho, že to taky um, může někdo skazit. Protože dokud hmm. budete mít tenhle pocit, tak uh, to je dobře. Jste v bublině. A přeju vám, abyste se do ní nikdy nedostala. Děkuju. Jako vaše menovkyně. <laughs> Kateřina <laughs> Brožová. Děkuji. Tak tady se posaďte. Děkuju. Tady máte pití. Jo, děkuji. No, pařížskou jste, jenom napít <laughs> vám dám. <laughs> Tyjo, teď jsem pochopil, na co to je. <laughs> Přátelé, mým dalším hostem je člověk, který mě hodně naučil v životě. Dneska už se teda ke mně nemá, má jiné hvězdy větší, ale je to moc hodný člověk. Že člověk, který přichází, má se mnou jednu obrovskou společnou vlastnost, že miluje legendy. Lidi, kteří něco v životě dokázali. O hodně legendách dnes budeme mluvit přichází René Kekeli. Dobrý večer. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, Tak vem si místo. Vezmu. To je Kateřina Brožová. Ano, my jsme se viděli šatně. Ano, je krásná. Neméně krásná. Děkuji. A to je Míša Dolinová, ano. My jsme spolu i učili na konzervatoři. No jo, než to jako moc nepřekvapíš. Možná, kdyby tady seděl Alan, no Alan Delon, možná Delo, no. dneska Alan Delo. směl taky. Ne, ale ten už je dneska chudák trošičku. René Kekely. Ano. Začínal jako novinář, mm -hmm, je to z tak? času ve směs ano. Vesměs, co to je ve směs ano? No ve směs jako novinář, jako moderátor, novinář. No. Já jsem s ním Dělal rozhovor, když ty rozhovory začal. Pamatuješ si to? Tak jsme dělal jeden z prvních. Ty jsi spolu. dělal dva. Jeden, když se vypadal jinak, než vypadáš teď. Aho. A druhý, když se vypadal taky jinak, než vypadáš teď. Já a jeden os... jsme málem nenatočili, protože Tomáš začal, nebo já začal úvod, Tomáš začal. A 20 minut jsme se smáli, takže nám stříkali slzy a říká to nenatočíme ale já, já už bych chtěl, aby to někde... On mi to nechce dát, protože já nevím proč, ale kolega Kekely, a já se snažím to mít taky, navozuje tu atmosféru, že fakt ty lidi mluví o všem. A to ano. je hrozně jako... Víte co? Jít na rozhovor a říkat si jenom takový ty fráze, který od vás každý čeká, to je k ničemu. Jo? Máš nějakou špatnou vlastnost? No moje špatná vlastnost je, že jsem velmi důvěřivý. <laughs> ne, špatná vlastnost je, že se bež v nose a sníž to. To je špatná vlastnost. A já mám představivost v 5D, takže bacha na to. Jo. <laughs> Dobře. A to, to, je špatná vlastnost. Ne to, že... Jo, a to se mě u tebe líbilo a já jsem byl, protože to byly rozhovory. Jedna byla předtím, když jsem měl těch 180 kilo. No. Pak byla, když jsem měl 100 kilo. A teď jsem u tebe byl, když jsem měl zase, mám zase těch 130. No. Jo, už mám 130, už jsem měl 140 před dvěma měsícima a kurňa. Tak uh, už to jde dolů, ale ty mě vždycky chytíš v nějakým takovýmhle rozpoložení a pod jeho rozhovorama, když jsem si ty, ten jeden nikdy nevyšel, ten první. Jo. Ten nevyšel. Ten nevyšel, no. To jsme točí tam na kopci. No, to nevyšel. Ale tam, ty jsi ze mě vždycky dostal takový informace a tak jsme se fakt nařechtali. Jo, a, a, dneska jsme si to otočili poprvé v životě. To jsem zvědav, co jsem tam mě připravil. Jo, to já taky. Ale když jsi mluvil o té váze, tak teď to bylo 4. ledna 20 let, kdy umřela Helenka Růžičková. Uh -huh. A to byla moje velká kamarádka, já jsem měl to štěstí a ona měla takovou krásnou hlášku, která, ona vlastně ty hlášky, které měla, tak se jí staly. A když točila film uh, za hluboké totality se svým synem, který byl o něco málo silnější, než ty měl asi 312 kg. Raději, své... já o něco málo, byl dvojnásobný. Replbec <laughs> o něco málo víc. Teď už si tady, prosím tě, nenajdu nikoho, projď o něco málo. <laughs> <laughs> humor je humor. Tak točili s Dínem Reedem. A neboješ už... mi ani vodu? A už, te... <laughs> <laughs> už tehdy, přátelé, uh, vlastně to byla nějaká kombinovaná produkce s Amerikou a už tehdy herce vážili, což tady se nedělo a říkali, přišli za Jirkou a za Helenou a říkali, no musíte se zvážit. A on říká, no co, jako nevíte, za kým jdete. Ne, ne, musíte se zvážit. A Helena říká, no tak u Jirky to nešlo, že jo. A Helena říká, tak jsem teda jako si říkala, varovala jsem je, tak jsem vstoupila na tu váhu. Říkala, najednou to zarachtalo, zachrčelo, zafrčelo, zaskřípalo. Co nesvítilo, se rozsvítilo. Co svítilo, zhaslo. A objevil se nápis, nevstupujte ve skupinkách. A teď se dostáváme k tomu, že my... Já vím, dej ty dohy já... <laughs> Jako, to je umění, když Magnusek dá takhle. Ne? <laughs> Jednou jsem to dal a tady mě týden, hele, Ale Takže... to jsou dva druhy lidí, kteří tohle nemůžou. To je Tomáš Magnusek a lidi s endoprotézou. Ano. <laughs> já ti... Ani stoleček nebudeš mít. <laughs> tak já ho nepotřebuji. A za chvíli budeš sedět na zemi. <laughs> no. Takže eh, my máme totiž stejný, a to je ta láska k těm legendám, byť po videi, Víš proč? Protože já vždycky říkám, že přesně jako byla Helenka Ružičková, Nadia Urbánková, Stela Zázvorková, Míla Myslíková, to byly ženský nebo vůbec lidi. Mimochodem, Helena Ružičková, Míla Myslíková a Stela Zázvorková byly grandiozní herečky a oni neměli filmovou školu, tu klasickou. Přitom zahráli všechno, ale to byly ženský, obzvlášť i ta Nadia, který nemuseli nic udělat. Oni jenom vešli a byli. A mě trošičku vadí je spousta šikovných lidí, ty to víš, Mišo. I herecky a tak, ale jako ono, když se naučíš hrát, jenom naučíš, tak je to znát, musí to v tobě být. A přitom tu Helenu Ružičkovou dvakrát nevzali na demo pro naprostý netalent, jo? Mě na jamu. A na jamu, no. A pro šavlovitý nohy. Helena Ružičková dělala od svých čtyř let balet. Ale mě vadí, že u těch mnohých lidí není takový to, já to řeknu, jak se to říká, jo? ono to jinak říct nejde, pardon, ten mrt, Prostě není. Buď tam je, anebo tam není. A když tam není, tak je to průšvih a už se s tím nic nedá dělat. A mě vadí, že z těch lidí, kteří e, fakt něco dokázali, tak se takhle jako odsunuli a jakože se veme nový talent, tak se vzal nový talent a zjistilo se, že on to jako stačí. Ale pak se kouknete na ty scénky, kdy, o který se některé televizi pokoušely mm -hmm. A ono to tam prostě není. Člověk má pocit, že to opravdu dálevou zadní, že tam ty fory jsou napsané, ale pokud tam, jak ty říkáš, nepřijdeš s tím MRD. Ne, <laughs> jako, hey, počkej, hezky to Eko... řekni, já to chci otevřít. že co, ta, co tam má... To je no. jako DNA, no. <laughs> počkej, co tam má být? S těma koulema, rozumíš? To nebylo to slovo. <laughs> hmm. tak, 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 pokud to nemáš, tak to opravdu nevíde. Ne. Jo? Protože samozřejmě v tom scénáři, v scénce je ten for napsaný, ale teď ho ještě musíš uplacírovat a říct, a ten Adamec za nás dost tlačil vždycky řekl, no nevím, ale já se moc nebavím, jo, tak jsme museli znovu, Christeno. a znovu, a znovu, ne, fakt to, jako, on to chtěl mít opravdu jakoby, jakoby vypulidovaný dobře. A co to s tebou, jako když točíš vtipnou scénku a režisér ti řekne, hmm. Moc se nebavím. E, musíš, tak musíš přitlačit, musíš prostě přitlačit. Dát no já bych tomu, přitlačil, jako, ale musíš, úplně kam <laughs> Nebo musíš jako udělat větší hmm. nadsázku, jo. Takže samozřejmě tam se pak ty smíchy ještě domontovávaly, jako no to jasně. samozřejmě ale dělá já se to... to tak, jo. Ale já jenom chci říct, no. jaký to byly mistrně zrovna Zázvorková, Bohdalová, Růžičková, Janžuju, my, že v těch scénkách to je mistrovství, opravdu udělat Ale hlavně celého, ta Kořina jako Bohdalová s tím dvořákem, kteří dělali to geniální televize, jak to tři měsíce zkoušeli. Ano? Ano? A pak to ano? šli dělat na tu televizi a ano? ještě to zkoušeli. A dneska si jako všichni myslí, že můžou dělat humor a že to tam no není. A hlavně, e, takhle, máme už i jiný publikum, myslím tím všeobecně, už je jiná doba. Takže kdyby zde troška dneska v tuhle dobu se stejnýma hercema, kteří kdyby ožili, dneska natočil slunce, seno, tak už je úplně jiný. Protože jiná doba, jiná atmosféra, jiný publikum, jinak to funguje, tak prostě to nefunguje. Ale to publikum není hloupý. Vůbec ne. Vy totiž nejste hloupí. Je to, jedno, tato... to... to je dobře, že jsem to řekl. Fajn. Mají tě rádi. <laughs> Ale ne, je to tak, že lidi fakt nejsou hloupí a vy totiž poznáte, to je za, další rada pro vás, jo? Protože vy máte filmový oči, to je velká výhoda, to je to první, co vypadlo. A krásný oči. Vypadlo, ale Já krásný. se to můžu dovolit není to No ty jo, protože to není tvoje procent, je tenhle je čtyřka. Já jsem z jiného kostela. No, jo. On, je, on, je, z jiného kostela, no tak on je krásná, jasně. Ale o kráse to není vždycky, tam vám nepomůže, ta všechno nezachrání. Ono krásný, ženský to v životě v moc jednodušší nemají mezi námi. Ale Vošklivý by taky ne, ale to si pak řekneme. Ale co vám musím říct? Teď nevím, co jsem chtěl říct do prčíc. Říkal jste, co vypadlo z Žilkový. Co vypadlo z Žilkový, už nevím, já nevím. To by mě ale teda, teda zajímalo. Publikum jako. není hloupý, <laughs> fakt ne. Takže vy i někdy, a je to zrovna třeba herečka, v kterých jsme tady, je kupa herců českých, který můžou dělat, co chtějí. Jsou takoví herci, že můžou dělat, co chtějí, ale něco vám na nich nesedí. Hmm. Naopak jsou herci, kteří se na vás jednou podívají a vyhráli to to tak je. Jo, takže to prostě ty oči, ten, ten to, co je v těch očích, je klíčový. A když už teda s o tom mluvil, tak režisér Krejčík, ročník 1918, mě jednou řekl, když jsem se s ním jako bavil o, o mých filmech, říkal, to je příšerný, to je příšerný, to je debilý. A takhle se na mě podíval a říkal, v každém filmu musí být buď mrt nebo smrt. <laughs> Je to tak? Já myslím, tak. že i když na druhou stranu mě třeba vadí, a to ne, fakt nejsem politán, když je na nejmenovaná televize u nás velká, největší, asi co film, co kriminálka, tak buď, když je to kriminálka, začíná. To jsem teď říkal naší kamarádce Pavlíně no srdce, ta tady, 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 paní režisrcé, ta tady ta sedí někde, tak jsem říkal, tak v český kriminálky, obzvláště na jsou stejný. Kamera, začátek, les, mrtvola, stejný. Kamera, začátek, auto, mrtvola, stejný. A pak. Když v prvních deseti minutách sex, smrt, není, a což kdyby to byl jakože sex. Ne s mrtvolou, Aha. ale to jsme v jiném filmu, ale jo. je tam ten sex, ale ono dřív, víš, stačilo, když on a ona šli, dali si pusu, vešli do hotelového pokoje, zavřeli se dveře, všichni věděli, co tam dělají. Dneska ne. Dneska pomalu vlastně ta kamera věde po tu peřinu, aby to jako si věděl, co tam teda dělají. A co tam dělají? No to by mě zajímalo. A to mě teda štve, protože si říkám, že už i v těch lidech vlastně, už tam není to tajemství. To je jako s pohádkama. Když pan Vodlíček a všichni, a teď jsme se o tom bavili s Janou Naděvou Arabelou, Rabelou spolm, tak jsme říkali, tak v té jejich době, kdy se točila geniální filmy a seriály Arabela, návštěvníci, vodníci v Čechách, tak dělali ty kouzla na koleně. A všichni jsme dodnes toho úplně pav. A dneska, když si vezmete Harry o Potter a já nevím, co všecko na světě, tak ty mladí dneska vlastně, dneska si vymyslíte, co chcete, a když na to máte prachy, na to kouzlo, tak uděláte všechno. Ale ty lidi sedí u té televize a říkají si, no a dál? A co jako? A jako, tak nechal zmizet Bílej dům, nebo já nevím co. A co jako? A vlastně už to nikoho nezaujme, protože všechno už je. Mm, mm. A to by bylo, to, to je tou dobou, to je tak jako, tak brámo. No jistě, ale že, že vlastně si toho jakoby nevážíme. Mm. Stejně tak jako si přestáváme vážit těch jako lidí, kteří fakt něco dokázali. A pak má já jsem se jenom, my dělali nějakou akci a e, v centru Prahy v, v jedné organizaci, a teď chodili ty umělci, herci a teď se ty fotografové nahrnuli dopředu a fotili takovou nějakou mladou krásnou holku. Ona by byla teda mladá a krásná, jo. Nesměla promluvit. A pak mi a, je, něma? a já říkám, no ne, když promluvila, to byl průser. A pak mi říkali, a kdo to je? Já říkám, tak to proč si fotíte, tak asi víte, kdo to je. No nemí fotili, kdyby to náhodou byla nějaká slavná modelka, tak bychom to neprošvihli. A to je docela průšvih, jako jo. Ježíš, Promiň, já teď vidím tebe, asi musím na něco vzpomenout. Pamatuješ si, jak to máme natočený? Jednou jsme spolu byli na nějaký tiskovce, mě ještě moc lidí neznalo. A ty jsi, to bylo k muži roku nebo k sestřice roku, a ty jsi vzala, a já jsem si hrozně tě taky přál být v médiu. Muži roku. Muži roku. roku, no. Já jsem byl v porotě na muže roku. Já taky, buď v klidu. Ale já jsem byl v porotě na muže roku. Ty, jako kdybych šel na guláš obraní ve směřících, jak to chápu, jo, že budu v porotě, ale na muže roku, ty vogo. Ani nejsem čtyřka, ani nejsem to, a, a jsem v porotě. Ale spolu jsme byli v porotě na. Já totiž mám sociální službu a jezdím do terénu, mám 14 pečovatelk a fakt jako to je vlastně organizace společné cesty. A spolu jsme byli jako nejsestřička, se to ještě jmenovalo. Mm -hmm. A já jsem chtěl být hrozně v novinách, ale přitom ta Miša to nevěděla. A odhadla to a ona mě začala fáčovat hlavu. Pamatuji si to? Pamatujem. A oni mě všichni fotili díky tobě. Chceš no, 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 no. ještě vodu? Ne, to mám. Děkuju, děkuju. No, já no. vám něco řeknu. Já teď hubnu. Jo? A já proč... Jako to... dneska. Dneska ne. Říká teď. Já teď hubnu a protože mám začím nový film, ve kterým jenom hraju a musím zubnout 30 kg, mám se dostat na těch 99. Muž roku se to jmenuje. <laughs> Ten film se jmenuje Pan Kukačka a já v něm hraju chlapa, který za peníze obšťastňuje holky. Mm, yes. A oni mají beige. A ten s... režisér slovenský se nám podíval a Víte, vy jste správně ošklivý. A to má hrát ošklivý člověk. <laughs> to je upřímnost. Moc jsem rád, děkuju, pane režisére, ale roli jsem vzal, ta role je boží. Mm -hmm. jo, točí se to na Slovensku a já kvůli tomu musím zhubnout. A proč to říkám, že chodím každý den na páse já mám v kanceláři pás a u toho se koukám a já vždycky rozkoukám nějaký film a teď mám rozkoukaný právě to Il, Il, Buemo. Il Buemo. Já tomu říkám Kinder ne, bueno, Kinder Bueno. Ano. Kinder Bueno je mně lepší, jak já říkám, koukám na Il bueno a koukám na to a tak mi to nevyspoilerujte, prosím vás, jo? No, uh, jako... ne. ne, jenom chci říct jednu krásnou věc, že, že jako, když jsi mluvil o tom, že budeš obšťastňovat ty ženský, to je super, protože jak jsme tady mluvili o tom Jirkovi Růžičkovi, tomu by nikdo nevěřil. On měl takových bab, takový ženský, měl dvě děti, já teda nevím, jak je udělal, ale nicméně ten měl, na toho se lepili ženský. No, protože no. a k němu přilepili poté. A vedle, vedle stáli třeba hezký mladý kluci a o to nebyl zájem. Ano. To nepochopí. No, tak já vím, o čem mluvím, ale... <laughs> Ale, ale, říkal krásně Zdeněk troška, že když jednou zhubnul, tak mu doktor takhle říká, tak co, je to lepší? A on říká, je to lepší. A on říká, a v čem je to lepší? A on říká, no tak teď už vidím posledních 20 cm. <laughs> je, ne, nemůžu, už se to dostává úplně někam. Já bych chtěl to řekl nádherný for, ale nemůžu ještě, jo. Ale nádherný for ti na to jednou řekl. Ale to já, <laughs> já teda musím říct jinou věc, že... <laughs> Nemůžu, jak se máš, Rendo? Já jsem mám dobře, ale jenom chci říct, že někteří umělci jsou opravdu velmi upřímní. Že já třeba spolupracuju s Petrou Janů, kterou znáte všichni a je to úžasná. Že a ta si na něj vidí. Skvělá. Co? To doufám, že ne, doufám, že to není tak, jak teď to dneska vypadá, že dneska nevíte, jestli to je chladnou ženská, ale Petra je 100% ženská. Ale chci říct, že někteří jsou tak upřímní, že víte, vy dámy máte tu, jako, tu vlastnost, že chcete, abyste byli krásní a abyste byli považováni za ještě krásnější, když někteří třeba nejsou. Ne, Ona prostě jde na rozhovor a řekne, no, teď vypadám jako kystna, teď vypadám jako krabice. Oni to pak napíšou, ale pak se všichni diví a zlobí. Proč to napsali? No, jako ta upřímnost je fajn, ale ne za každou cenu. Ale upřímnost je fajn, upřímnost ve všem, ve vztahu, ve všem. No ale, ale, je, to jako já, mě to taky někdy bolí ty věci. No. Ale je, víte co, že jak nebude kolem vás upřímní lidi, dostanou vás do té bubliny a to je v pytli hrozně. Ale já jsem něco chtěl říct kurňa k tomu, že mi to úplně vypadlo s tím růžičkou, s tím úplně do, dostat. S těma ženským, jak se lepily. Jak se lepily ženský, ale... A nebylo to potom. Co, nebylo to potom, jo. Ne, ale já vím, že někteří to mají rádi, ale moc jich není, bohužel, kámo, jo. Ale já jsem něco k tobě chtěl říct, že mám No to je jedno. Hele, poslední otázku. Jo? Už jo. No, ono to hrozně letí, <tějí> <viď>? <tějí> To je fofr, poko. Ale můžeme tady ve smířících být do rána, mě to nevadí. Já tady čtyři zůstanou s náma. Um, že musím říct jednu věc, že ty seš taky velmi šikovný herec. Protože ty seš z novináře na moderátora, z moderátora dneska začínáš hrát, hraješ ve filmech, teď jsme tě viděli na tom cirkus Maximus, Maximus maximum, maximum. nebo Maximus? To bylo vtipný, že ta opět se byla příšerná. Protože no ne, ale byla je nejvtipnější z to si přiznejme. To asi jo, ale když mě jí dávali na té čepici a řekli mi, a předtím jí měl Matonoha, říkali, toho poblila, pochcela, poškrábala, já jsem říkal, děkuji pěkně. Tak jsem čekal, co bude, no netroufá no, si holka. Ale ona se na tebe podívala a říkala, to bude asi brácha, a byl jsem v klidu. Jo, měla, matonohy, víc, měla víc. Stra... Vlasů, já, no. Měla, no. No. U Matonohy měla, víc než já, Měla, U Matonohy měla Že jí teda on sežere. No ale co tě jako na tom nejvíc baví na tom? Protože teď jsme si to vyslechli od kolegyně, která je o něco mladší než... Ty... Jako na tom herec? Ne, já se vůbec, chraň Bůh, nepovažuji za herce a naopak já obdivuju a fakt se skláním před všema hercema, obzvlášť před divadelníma. Protože já tím, že spolupracuji s těma lidma a tak dále, Představa, že je někdo na jevišti hodinu, na tož dvě, na tož tři, naučí se tu nevneme. obrovskou kládu, Víte, u toho filmu se třeba naučíte, nebo si jako těch pár vět, tak to je fajn, i když tam to někdy taky jako je velmi těžký. Ale v tom divadle, jako naučit se kládu a být hodinu, dvě, tři na jevišti, nebo sama, nebo ve dvou, je jako hluboko sklon. Ale pak je vtipný, jak za toho covidu ty lidi psali, no jo, měli byste se vrátit k pásům nebo jít do Lidlu. Ale ty stejní lidi, kteří píšou tyhle ty úžasné věci, tak pak chodí do toho divadla a jdou si pro ten podpis. Tak jenom chci říct, že ono to fakt není o tom, že jako tady si něco odkecám, vemu si honorář a jdu do pryč. Je to o tom, že ty lidi, a v Čechách je ještě jedna specialita. V Čechách se většinou a v muzikálech obzvlášť dva, dva a půl měsíce zkouší zadarmo. Pak, se, pak je premiéra, ta je většinou taky zadarmo a pak se to třeba nepovede nebo zkrachuje producent a už se to nehraje. Takže to je, job jak, to je, job, jak víno, kačko. No? to je, a někdy se stává, že je premiéra s Danierou zároveň. To je ano, ano. A mým třetím hostem byl, ale klidně reagujte, co se bedí všechno, furt jste tady jako hosti. Nebojte se toho, jo? Máme se posunout. Ty se posuň. A no, ta už se nemá kam posunout. Posunou. Já jsem tak jako přesadnu. On se na vás může nalepit, on je Já, <laughs> to, jako. no, zažijete v životě z víc filmařů, ale tenhle je neškodný. Víte, co se říkalo? Promiň, že jedna krásná hláška, kterou měla ta Helenka Ružičková, říkala: Kdo chce na filmové plátno, musí nejdřív na bílé plát. Yeah. <laughs> tak bacha na to. Ježiši Kristiadu. Já jsem moc rád, že tady dneska dorazila údební legenda, člověk, který jako jeden z mála v historii porazil Karla Gota. Porazil Karla Gota pěvecké soutěži. Ale je, ještě než ho porazil klus. Ještě než ho porazil klus, no. V roce 50, to už nám řekne sám. A ve svém oboru, ve, v druhu ve své muzice, je to velká osobnost, přichází Josef Sochor. Uh! Dobrý večer. Dobrý, večer. Dobrý večer. Osaďte se. Tak. Doufám, že do toho dneska vnesete už nějakou úroveň a moudrost, jo? Je to tady pěkně rozjeté. No, čas... samozřejmě ta moudrost už v mým věku trošku pokulhává, ale já, já něco to? si vzpomenu. Na vás jsem sázel. Ano, tak no. jo. Já no. si vzpomenu. Vzpomeňte si, protože dneska to tady je opravdu, že nás zavřou za ten lidi. Víte, Tomáši, vzpomínky, když mluvíme o tom vzpomínání, jsou taková věc. Pardubický herec, kdysi si do slavný Milan Sandhaus v jedné své knižce napsal, že vzpomínky jsou jediným rájem, z kterého nemůžeme být vyhnáni. Takže já skutečně ten ráj prožívám, protože už je to dráhně let, na co vzpomínám. Vidíte, pan Josef Sochor, legenda, Protože Šlágr, to je vlastně jedna ze stanic, kde vy taky vystupujete, zpíváte tam. Aha. A to není nějak jako dehonestující. Prostě si já že Šlágr, já si myslím, že to má tolik diváků, jo. To, to, to je tolik diváků, ale pojďte mě spíš říct, kde to začalo. No tak Tomáši, začalo to v podstatě na měšťanské škole, tehdy se tomu říkalo dokonce střední škola, v počátkách to je malé městečko, kousek od Hradce. Vím, Hraceb. to z počátku. Ano. Ne, to nevím, jestli tam odsud byli. Tak tam mě objevil učitel Rafl, on se spíš měl jmenovat Rapl. <laughs> on nás měl na matematiku, na zpěv a vždycky chodil s houslema a když někoho praštil smyčcem, tou dubkou tady, tak to byla strašná bolest. Tak ten mě objevil a moje první písnička byla, už jste tady jednou soudruha Stalina zmínil, Sulika. Hledat milé hrob, šel jsem dál. No, takže v tom souboru jsem začal zpívat jako solista, ale protože jsem byl syn Kulaka, protože já jsem nastoupil v roce 48 do té měšťanky a tehdy bylo vítězství pracujícího lidu. No a tam jsem to nějak nepozoroval, ty děti to tolik nevnímali, ale jednu vzpomínku na to mám, protože jsme všichni zpívali na těch rudých praporech a nějakých schůzích jezde, měli jsme bílé košile a pionýrské šátky. A protože já jako syn kolega jsem nemohl být v pioníru, tak mě vždycky ten šátek před vystoupením uvázali, tak mě ho zase sundali. A já měl vztek tehdy, jak to, že nemůžu ten šátek nosit a do dneška vázat pionýrský šátek. Čili, je a už na... to nepotřebujete? No možná nevíme, dne ani hodiny. <laughs> ale nasmál bych se, kdyby za deset let jste tam stál v těch 97. Zase mi sundávají šáte. No. Já si nepamatuju, kde jsem minulý týden vystupoval, ale vy si pamatujete, co jste v 57. měli k v týž Jak taky, to je možný? Já si taky ještě pamatuju, když byla JZD a Národní výbory, tak byly taky pracovní soboty. Kdo si pamatujete? No tady jo, někdo. A ten předseda JZD, který dělali předseda Národního výboru, myslím, že to bylo ne ve Smířicích, ale někde tady blízko, a hlásil v předvečer té soboty rozdělení brigády a očekával návštěvu okresního tajemníka zemědělského KSČ. No a tak hlásil, a říkal, tak číslo jedna bude obracet cenu a vymě taky, číslo šest až 14 bude okopávat řepu a vymě taky. V tom přišel soudruh tajemník, on to soudruh tajemníku posaď se, otřel si platel, až se dostal k číslu a sedmdesát a vždycky zatím řekl vy mě taky vypnul mikrofon a říkal, to jsem rád soudru tajemníku, že to mám za sebou. A on tak na ně a říkal, ale soudru přece, je to bezvadný, jak to máte rozdělený, ale proč říkáte za každým tím hlášením vy mě taky? A on říkal, ale to já už jim dopředu odpovídám. <laughs> tak to jsou takové věci, které já si pamatuju, no, ale nepamatuju si, co bylo včera. No, buďte v klidu, já taky ne. A to je mladší. No vhodně, ale no, vy jste... No ale jak jste říkal, jaký má hezký účes. Je, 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 ale vy máte moc hezký účes. No jo, no tak to je paruka. Ne. Zkouš a... to, Rendo. <laughs> ne, to není paruka, to máte hrozně fakt jako hezký vlasy. Vy... A to jsem měl hezčí, když jsem byl mladý. Jak... To se děvčatům líbilo. Aha, no a teď, jak to je doma? Dobrý? No doma je to, no dobrý, no. Já vždycky přijdu domů, bouchnu do stolu... Ze spodu a řeknu, kdo je tady pánem. <rý> <rý> Takže jako u všech chlapů, že co si budeme povídat. a myslím, že ty ženský to s těma umělcema nemají úplně jako jednoduchý. A co je tohle? Pojďte mi říct ještě k tomu divičku, než, než dáme otázky publika. Tak pojďte mi říct, co k tomu... Tak tady totiž to DVDčko a CDčko má název Nemám čas stárnout. Ale takže to, stojí, to je, to, to, jo, to tak takže mě, jsem protože... Takže Takže tady mimo jiný je ta moje vnučka, o které jsem hovořil. No to je dobrá. No je dobrá. To no, tomu vůbec nepočujte, Tomášovi. <laughs> to jako... Nebo se vám dostane do rodiny třeba. Ne, ne, ne. Kusí, to má... ale... <laughs> jo? <laughs> ale mám jednu dceru, kterou potřebuju prodat. No tak šup, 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 šup. Co to Tomáši říkáte? A, že by se pan Sochor stal tím No, tým tým tchánem. no, no že bys, syna, musím se ho zeptat. Že bychom takový no, rozvedený popí tak, ale vy by byste se tím pádem stal tchánem tady, Tomáše. To by bylo no, to by... Že? Že, by, že? by se, stal tím tchánem, pan Sochor. Vy byste byl bu... A kolik je dceři? Dceři, no, přes 40. No, to je akorát. No, tak. <laughs> ale je docela furt pěkná, jo, takže... <laughs> Jo, tak, jako dohazovač se taky... Dost... Vy, vy se mě začínáte líp dál ale že takže a... Jakou já, já jdu s paru -paru. Jako já dostanu čočku, protože je tady moje manželka. A kde ono je, řek, paní? No, nebudu ukazovat, a už se teď drdí a uh, to někde sedí v první řadě, protože řekne, dědek ještě bude dělat dohazovače. <laughs> Zase mít v rodině režiséra... Já ale ještě musím říct, než zapomenu na ty písničky, které tam jsou. Národní umělec Jaroslav Vojta, to se říkal, že je popleta. Ano. A jednou mu Heger v šatně říká, ty poslyš, Harouši, jestli pak víš, co dělají holiči, když nemají co dělat. On chtěl no co by mi dělali, nic ne jako my. A on říkala, ale kde pak to se říká o nás, že jsme na holíčkách. On říká, ježiš, ty krásný pořekadlo. Přišel domů manželce hned, Marie, jestli pak co dělali holíči, když to mají co dělat. A říká, ty blázne stará, nic ne jako my. A on říkal, pak jsou na holíčkách. <laughs> já jsem nemohl říct to slovo, vy víte, který... Já vím, já vím. To, to by nám vystřihli. Ale, Ale vy ho umíte moc dobře teda. Skvěle. To já ještě umím jiný věci. No ještě, ještě něk... Manželka, manželka, jenom... Ale to je krásný přece. Ale musím tady ještě říct tomu, podívejte se, tam je poslední písnička, my angličtináři víme, co to je my way. No, já umím anglicky jenom I'm hungry, takže no. já jsem dost jo. <laughs> my way je nádherná věc. No. Já jsem, já kromě toho jsem taky text, já jsem v ose dneska Jse jsem Paul dostal. Anka. A víte, že Pol Anka ještě žije? Ano. Ano. A víte, že... Eh, Tony Bennett umřel v 96. 19... 1900... 26 až 2023. No. A já teda musím říct, že jsem na to napsal docela slušný text. A ta vnučka sám to vede. jsem. Já pak mu se ještě něco řeknu hezkýho. A... Paní je... režisérka z toho má ráno. Protože platí zákon autorský, mm, že už je několik textů tady, takže ne. E, tak jsem musel to natočit v angličtině a měl jsem tu čest, že jsem dokonce jednou byl pozván e, na americké velvyslanectví a zpíval jsem to tam a dokonce tomu rozuměli, pane. Keke. No teď to je krásný. No ne, no, protože někdy ta angličtina je dost podobná to je to češtině. Ne, to jsou takoví no. lidi, kteří zpívají anglicky a nerozumí tomu nikdo ani oni, ale to je fajn. <laughs> ne, já si jenom myslím, že bychom po dnešku měli vymyslet speciální cenu, Míšo. A ta se bude jmenovat Noha Tomáše Magnuska. <laughs> já něco udělám ale vždycky... Dej to nohu dolů. Běž dozadu, běž dopředu. Nekoukej na pana Sochora, kde byl. <laughs> Nebo že je debil. <laughs> Nedu, protože já, pro mě jste legenda, pro mě jste člověk, který něco dokázal jako všichni tři tady. Víte, co mě ale Tomáši nejvíc mrzí na tom, že e, já samozřejmě vím, že mladá generace má jiné zájmy, ale víte, tyhle ty písničky, které já zpívám, tak za rok se vrátím tenkrát a dobrou noc, tak ty písničky oproti nám, co stárneme, oni mládnou. Hmm. A ty se budou hrát ještě za 200 let, jestli ten svět bude. A to já vždycky říkám, že mě zajímá za 40 let. Všichni jako dehonestovali Michala Davida, dali Boreán do potí revoluce a tak. A, a to nikdo nebude poslouchat. No tak, když se dneska podíváte na Lucernu a na všechny ty koncerty, tak jsou tam narvaný ty sály, včetně Petřianů A tam už chodí čtyři generace. Já se vždycky říkám, u těch mladých všechno jim jako fajn, jim to přeju, říkám, až za 30-40 let. Přijdete a ty lidi si budou zpívat ty vaše písničky dneska jako hity, tak pak jste, pak jste legendy do té doby vlastně, nebo pak jste něco dokázali. Že? Vy jste fakt jak přeučil, to, to je tak takhle akční. Tak začnu srovna s váma, s otázkou pro vás, jo. Jako mám tady jednu otázku pro vás a na konci jeden vzkaz a končilo to u vaší paní. Je tady je. Počkej doma. <laughs> to jsem věděl. <laughs> ne, není. Ani to tady nebojte. Ale to není, ale je to pravda. <laughs> to vždycky dostaneme od těch ženských pucunk v autě, pak, že jo? Tady. Kateřino, inspirujete mě. To je krás. Já jsem před týdnem přijela o hodinu déle ke kadeřnici. Ta s tím asi počítá tady. Co byste mi ještě poradila jako výmluvu omluvu? Jsem celý život nedochvilná, poraďte. Teda. Když jste byla zavřít psané, jste říkala. <laughs> zavřít psá klíčky, no, ale tak ty klíčky jako platí všeobecně, jako si myslím. Já mám pro vás jednu úžasnou to... radu. Jo. Já mám kamarádku, která pracovala pro národní firmu, firmu kde se opravdu točily miliardy a přijeli z Ameriky asi 12 takových biznesmenů a čekali na ní. A ona opravdu měla hodinu a půl spoždění, všichni naštvaný neskutečným způsobem. Už jako supěli, už jako že smlouva se nepodepíše. A ona je taková jako velmi jako rázná a hlavně pohotová. Vlítla do té zasedačky, tam už všichni ne naštvaný, ale nasraný. A ona pronesla větu, na kterou nikdy nikdo nezapomněl. A říká, královna, královna nikdy nechodí e, pozdě, to jenom někteří přišli o něco dřív. A to je krásné. Tu vteřinu, jak se měli ty skleničky, jak se do toho nalilo pití a oni se svlíkli tak vypadali ti pánové, kteří zbělali. Ona se usmála a vlastně neměli co říct. Mm -hmm. Ale zabilí, ne? Ne, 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 naopak tleskali, pozvali ji na oběd a ocenili, že byla tak originální. Ne? Pro pana Kekeliho. Ježíši Krista. No. S kým bude váš další díl Face to Face? No tak, s kým bude můj další díl Face to Face? Nevím, kde se tohle bude vysílat. Takže e, zítra třeba, tuším, je díl s Janou Horejšovou, což je úžasná vizážská, respektive návrhářka, která přešívá věci ze second-handu, ale krásně, v oblíká Daru, Rollins, Leoše, Mareše a další. No a pak bude určitě Face to Face s šárkou e, Brabcovou, e, Reskovou. Tady natočený ten je ten velmi silný. No a s dalšíma lidma, protože ty lidi vlastně máme vždycky třeba tři, čtyři hosty na jednou, tak už si to teďka nepamatuju. Ale, ale řada různých lidí, ale vím, že třeba mi přislíbila účast Mareka Gombitová, takže snad to vyjde. Paní Dolinová, s maminkou rádi vzpomínáme na vaše představení ve Směřicích se Sandrou Pogodovou. Děkujeme. Ano. A to je takový krásný vzkaz, který ti jsem napsali. A paní Dolinová, jak vzniklo slovo sněhánky? Ano. to je další no, velký projekt tady. Sně, sně, sněhánky, skutečně ty vznikly náhodou při živém vysílání Snídaně s Novou, kde jsem řekla, že čekáme sněhové přehánky. Přeřekla jsem se, všem se to líbilo, já jsem to začala používat a používala jsem to tak často, že e, mi pak jeden pán říká, paní Dolinová, já vás mám hrozně ráda, ladíte už s těma sněhánkama do prdele. <laughs> <laughs> Jsem pak trošičku jako jako to omezila ale hm, co se týká toho představení, které jsme tady hráli se Sandrou Pogodovou, byly to čarodějky v kuchyni a tehdy já jsem to vlastně začala zkoušet s Veronikou Žilkovou, tohleto představení. Ona odehrála premiéru, první reprízu, druhou a pak za mnou přišla a řekla, hele, budeš to muset přiobsadit, protože já, já pojedu jako s Martinem do té Izraele, on tam bude dělat toho velvyslance. Ale říká, A já jsem říká, Veru, počkej, a to jsme, zmi... říká, ale je, je, fakt, ona to asi nesměla říct. Jo? Ona mě vlastně to nechala, my jsme to naskoušeli, velice pracně to představení a ona to asi zřejmě tušila, ale nesměla to říkat a pak v moment, kdy se to už jakoby vědělo, oznámilo se to, takže vlastně jakoby za mnou přišla. Pro mě to byl velký problém, protože já jsem znovu musela, protože ona tam hraje vlastně hlavní roli, my tam máme jakoby společně hlavní roli. Znovu to celé přizkoušet se Sandrou Pogodovou, která to přizkoušela velice krásně a mimochodem tady ve Smeřicích měla a bylo to 16. března, protože já mám v ten den narozeniny a ona tehdy to tady hrála poprvé. Takže a pak to vlastně dva, tři roky hrála. Pak přišel covid nějak. Ještě v covidu jsme to sem tam hráli a potom to vlastně ta Sandra vzdala, protože má už tolik zase své práce, že vlastně to přenechala té Veronice, která se vrátila za takových dramatických okolností do České republiky a už tady vlastně potom zůstala. Už tady vlastně. Myslím, že dlouho nepojede, Veronika. Ne. ne. Tak. Ale tam už nepojede ani Martin, takže vlastně tak vlastně Ale to on je tam zajímavý. Já, ne... já mám 18. My jsme rybičky. Ano. Obě. Tak to je fajn. Moc děkuju, že jste přišli. Byli jste teda skvělý publikum, kurňa. Chceme ještě přijedu. Možná i se Žilkovou. <laughs> I když to je vždycky o život, že jo? Už jsme měli. Našimi hosty byly Michala Rolinová. Mm -hmm. Děkuji. Kateřina Brožová. Josef Sochor. Mm a René Kekely. Děkujem. Dějte se krásně.